parketa, která je už tady rok. A když jsem ji viděl po druhý, zhruba po měsíci, po jejím příletu, tak jsem ji nepoznal, protože byla obrovská změna, a to k lepšímu. Řeknu vám sama, jak se to stalo. Jsem tě viděl poprvé a teď, tak mám pocit, že sedím úplně s novým člověkem. Jsi to řekla hezky, sama o sobě. Cipa. Když to teďka vemu zpětně, tak se mi hodně zdravotních problémů tady sama vyřešilo, takže jsem za to hrozně ráda. Když jsem přijela do Austrálie, tak jsem v podstatě neuměla vůbec anglicky. Ty začátky nebyly jednoduchý, ale musím říct, že Pavlinka s Vráťou, že mi hodně pomohly. Už v podstatě od zařizování víz, pak zařizování ubytování. Vlastně do týdne už jsem začala i pracovat na to, že jsem neuměla ani slovo, tak mě přijeli. To byl můj takový začátek, pak jsem začala vlastně poznávat lidi. Měla očekávání na úplně nový život. Si myslím, že se diametrálně změnilo tady v Austrálii. Pracovně jsem nasazená stejně asi jako v Čechách, ale vůbec mi to nevadí. Tady je to opravdu takový lehký žití. V podstatě, když skončím v práci, vezmu auto, vyberu si nějakou pěknou pláž, vezmu houpací síť, pověsím ji mezi palmy, posadím se a řeknu si, já jsem na dovolený. A víš, co je na tom nejlepší? Na té dovolené jsem skoro každý odpoledne. To se ti podařilo získat práci, po které si tady toužila, která byla tvoje taková vysněná. Je to tak? Ano, to je pravda. Já jsem v podstatě byla, jak se říká, ve správný čas, na správném místě a potkala jsem správný lidi. A na základě toho jsem dostala práci pro mě snů tady v Austrálii. A dostala jsem práci záchranáře. Dneska mám to štěstí, že sedím s Markétou na pláži pod palmama při západu slunce s vínečkem. Ahoj. Ahoj. Já vím, že tohle byl tvůj životní sen. Tak řekla, kde bych vlastně chtěla žít, a měla jsem požadavky na tropický počasí, palmy, pláže a oceán. A vyšlo mi z toho Cairns. Studuju, pracuju a užívám si to. Užívám si života. Byla bungee jumping. Ten vysoký, hodně moc? Vysoký, 50 metrů jsem skočila, i přesto, že jsem se bála. Sorry, já se musím napít. 50 metrů. A řekla jsem si, že překonám svůj strach, posunu svoje hranice a šla jsem do toho. Druhá moje výzva bude potápění, tady je skvělý Great Barrier Reef. A to si nemůžu nechat přijít. I kdybych se bála jakkoliv, tak do toho jdu. Pokud se chystáte do Austrálie, koukněte naše webové stránky nebo si domluvte přímo osobní schůzku, protože...